What the fuck? Hello, Bobo Hazmali, já. Ahoj, Miško. Hele, já ještě chtěla zvědět, co to jsou... Hidden Object Gamesy, tak já ti to ukážu. Já osobně tomu říkám, najdi kravinu. Že většinou té hry strávíš tím, že budeš zírat na obrazovku a hledat nějakou píčovinu. Proč by někdo chtěl hrát něco tak strašného, ptáš se? Nemám pádu, děvče, ale chtěla jsi to vidět, tak ti to ukážu. And the strange shining is a signal about something dangerous. The Seekers Council asked us to go there and find out what happened. We need to go to the North Pole on an ice boat. Please get everything together that you'll need. Jsem 4 hodiny koukal na záznam ze sněmovny, ty vole. Ty pičo. Už 10 hodin kafraj a furt nebyli schopní, vole, jako začít s tím debilním hlasováním. To blázní, blázní. Schillerová ta vypadá, že už vypustí duši, ty vole. Ta už dojela Candy Crush, ty vole, level 8 díš. Hotovo, ty vole, hotovo. Počkat, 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 to už jsme jako tady, jo. Ok, já jsem teď nedával pozor, jak jsem si vzpomněl tu sněmovnu, tak mě to úplně rozhodil. Dobře. Co tím jako myslíte? Features only? Třeba, já nevím. Aha, jo. Dobře. OK. Dobře. Ty vole, jak nedokázali tam ten, ani ten text tam nadspat nějak rozumně, ne? Tři píčo. OK. Jo, když budu zaseklej, tak můžu použít nápovědu, dobrý. A tohle je teda k čemu? No, to je fuk. Jo, potřebuji kartičku, jasný, rozumím. Fucking hell. What? Počkat. Leď do prdele ptáku. OK. Ty vole, jsem to instaloval, tak jsem si všimnul, že tady jsou veškeré animace uložené na mé v MP4 a FLV, ne? Ty krávo, to je tak crude way, jak udělat Gamesu, jo. Prostě tam ty... animace na hulváti normálně ve videoformátu a prostě tam veser. Já jsem zvědavý, jestli se vůbec nahrává to, co se má nahrávat, ty vole, protože zajímalo by mě, jak tady ta věc vůbec pracuje tady s těma souborama, no to je jedno. Vodeva. Mapa! Mám kvéros, ty vole. Síťku na rybále, ty vole. OK. Dobře. Kurva, jak mám vědět, co všechno mám hledat, vyhovada? Co ty chlapče? Jo, ty bys chtěl něco k jídlu? No tak já bych tady chytil rybku, ne? No nějak, ale nevím jak. Cože? This is the portal to the Frostwind world, but the energy it released when it opened broke some of our devices. Could you please look for a spare antenna? I'm sure there's antenu chceš, děvče, antenu. I'll check out the equipment that's still in working order. Feel free to look through my purse for anything useful. Dobře, jak to odevřu? Prčo? To je jiný randál, ty vole. Ty nosíš rukavice takhle v tom, jo? Hele, to je ta karta, tím bez toho odevřu ty dveře a už to bude dobrý. Je vodeva.
Tak fajn. Bach. Ale do prdele, a už je to tady. Najdi prcovinu. OK. Teď mě zajímalo, co znamená ty zlatý. Cože? That didn't turn out. Dobře, ale... Jo, to byl ten vrták, jasný. Tak co tu máme? Kapitánská čapka. To je jasně tady. Hasičáky. Jo, já musím jako spravit ten hasičák nejdřív. Jo, takhle. Spravím hasičák a máme celý hasičák. Ty pičo, to bude voser, tohle hoší. To mě poser jaký, tohle je voser. Kompas. Tadyhle. Lighthouse. Lighthouse je maják, vole, co pak tady vidím maják. Možná tak na obrázku někde, ne, co? Ale whatever. Vlajka, like. Chcete mi říct, že já to nenajdu všechno? To mi chcete říct? Že jsem úplně slepej? Walkie talkie, tady máme. Sněhový vločky jsou tadyhle. Tučňák, vole, vidíš tady tučňáka jako. Brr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 r
Aha. Tu žárovkou bych mohl jako něco... něco vyladit. Ale nevím co. Tak dáme vejce tadyhle. Už ty je, máme tučňáka. Ty pičo, to je oser, já jsem si musel vylíhnout za sralýho tučňáka. Tak to je velký výprc. To je jako velký výprc. Tak počkej, teď... takže tyhle ty se jako musí vždycky nějak ještě s něčím zkombinovat, nebo jak to teda je? Fajn. Nicméně diamant, to asi není tohle, že? Není. Prečo? Vidí to někdo diamant? Neví oni hovno. A jako maják? Maják, vole, už vůbec nevím, kde bych tady jako vyčaroval. Aha. Já bych mohl něco jako pokoumat tady tím. Ale jako... nevím čo. Co ten čudlík? Aha. To absolutně vůbec, ale vůbec ničemu nepomohlo tohle. Doslova ani hovno. Windshield Vipers, no to je tohle, ne? Jo. No, stěrače, to víš jo, stěrače jsme uzmuli, to jsme šikovní, no. OK. Tohle mi zdá se moc nepomůže. Co to je výprc? Nevidím tady vlaječku. Nevidím, kam bych zašroubovat tu debilní žárovku. Tak nic, dám se poddat. Aha. Alderamin, no jistě. No dobře, ale... jakože... co jako hledám? Pečo, vůbec nevím. Lighthouse? Tak já nevím, asi, řekněme, že hledáme asi konkrétní souvězdí, ale... když se žádný souvězdí tady nemenu... Polar Star, aha! Ty vole, kde je polárka tadyhle? Jo. Na konci voje z velkýho vozce. Myslím.
No, tak to je krásný. Tak se dáme asi poddat, ne? Oh. Tu žárovku mám dát do té ryby, tak to by mě v životě nenapadlo. Máme vlajku. No ty píčo. Tak tady jako logická úvaha, ty vole, asi veme za svý, ty vole, no. Nicméně, už nevím, co bych tu ještě... Jako lighthouse. Předpokládám, že by se dal nějak najít... Počkej. Diamond? Aha! Mám ho. Hustý. No. A teď... Lighthouse. Mám ho. To je výprc. Windgrace Iceboat? Máme rybu. Cool. Takže dáme rybu tady borcovi, ne? Zoberem... Jo, tak to se vrtíme, ne? Jo. Easy buzines. Tak, narafičíme sem anténos. Sikro. Alright. Ne, bych to tam nějak... Jo... No a teď to dělám. Tak semhle? Nebo jak to tam mám? Fuck! To vidím. No tak ale... Tak já nevím, tak... Cover my hands. Jasný! Takže rukavicama sundáme tohle, ne? Už to chápu. Alrighty then. Zapíchne moc anténos. Piče. Press this button to start the minigame. Minigame? Easy, vole. Dobře, ale já nevím, co mám dělat. Guide the ice boat around the obstacles into the portal. Select the small boat and... Jo. Easy business, ty vole. Course shut. Vole. Valíme do Narnie, píči. Čeká, to byl fofer. Jsme v Narnii. Jsme v Narnii, jo. Hello, Seekers. Welcome to the Frostwind world. I'm William, the Heat Hunter. Our world is facing a deadly threat. One I'm afraid we can't handle alone. We've heard a lot about the Seekers. Heroes who travel the world and help in dangerous situations. I can't teleport, so I sent a distress signal through the Northern Lights. I'm so grateful you came. Before we keep going, you must put on a special heat bridge belt. It'll keep you warm in our cold world. Wow, okay. What the fuck? Fucking dragon! To jsem jako hned upadl, jo. Tak to jen... Dobře. Ta hra je docela hnusná na mě, musím říct. Jakože... Tady máš telefon, pšš, nemáš telefon. Tady je týpek, můžeš tady, pšš, ne, tady, spadni z útesu. Co je za tohle? Drawing on the dragon's energy. Dračí síla. Napájí tady ten device.
dobře. Tak si to nasaď, kámo. Tohle si jaký nahoď. No a ty bys jako měli být v teple, nebo... Jo. Herbatov plný kravin. Takže to uděláme v tom pořadí, v jakým chce pták? Why not? To tohle asi jo, ne? Tak, navel mi zpátky moji hintovací krabičku. A budem tohle, ať už je to, co chce. OK, bude vach. Jup! Ty vole. Tady je ale bordel. A už jsme u toho zás, takže jdeme hrát pičovinu. Achievement! Ty vole, to mám radost. OK, no dobrý, a co dál? The seekers receive a signal. Dobře. Oh. Já tady v té věci rozhodně něco chybí. Tak co tu ještě máme, co? Co ta koule tady takhle vyčumuje, ty vole? Divný. Co tady pan kanon? Nic? Ty vole, to mě poser. OK, co ty? Oh, to wow. Stepson Fresden should play the sequence of magical notes to honor... Jo. Jo, ale potřebuju tu flétnu sehnat nejdřív, rozumím. Takže předpokládám, že si nemůžu půjčit, je to tvůj obří. Alright. No počkej, to jsem z toho v tlaku, vůbec nevím, co mám dělat. Hele, tady něco je. Oh, netopírci. Ahy netopírci. Mám vás střelit? Co je to? Sypiš, a jdem. Hobu, berem, nemáme. Dobře. Narvem, vole, kouly tady do pičoviny. Zažehnem. Jep. Píčový pas toho, jaký randál. Skvělý. Co to kurva? To je prostě tyčka, dobře. To je vrtule do prdele. Dobře. Jo, že draci sundavaj balony. No to asi dává smysl. Music roll is missing. No dobře, a jaký jako vyčaruju asi? Co tohle? What the fuck? Nemám tucha. No dobře. Tak tady jsme asi zbyteční. Tak zkusíme vyvrtat tady tu díru. Jo. Easy. Tady ta pojebaná flétna, tu zavoláme toho zajebanýho draka. To je tak asi všechno. Tak jo. Tak počkej. Jak to bylo? Prostřední, pak dvě, pak levá prostřední. No ale jak to použiju? What in the sweet name of...
Aha. Tak asi ne to. Tak počkej. Takže nejdřív tenhle. Ne, jak mám vidět, v jakým pořadí se to jako to? Výprd. Tak jinak, Smack a hole on the flute to cover it and select the left side on the flute to check your solution. Cože? Fine. Okay. Aha, chápu. Easy business. To je jako přilítne dragon, jo. What the? Aha. Jo. Počkej. Jo. Potřebuji do toho ten pičovin. Okej. Tak. Ale vlčátko. Nebo spíš nějaký šavl zubej ty kžík. To hovat? Co je vůbec tohle? Asi nic, hele, prostě... Já ti tady ještě takhle počořím nějaký... Ok, dobře, tak nepočořím, no. Takhle dráček. Jo. Jo, to by asi chtělo celý koleso, že jo. Pal do pičí. Tak. Co tohle? Že ten barák jako spadne, jo? No dobře. Vedu koleso. Jo. Jasný, takže... No? Já si to potřebuji jako něčím nějak vole zčuknout. Pečo. Tak to je asi... menší výprc. Vevnitř nic není? Není. Taky baťuška, se zapomněl, máme něčí foun. Jesus fucking Christ. Pal do piči. Tak. No dobře, ale ty vole, co s tím kolesem retardovaným? No, nechci by to nějak zmátit k sobě. No, jako, nerozumím tomu úplně. Cože? Don't with the right supplies. No jasný, ale my nemáme hřebík, jaksi. Nemáme hřebíky, no. Nemáme hřebíky, tak co máme dělat? No, teď ti říkám, že to sem ale dát nejde. Protože nemůžu volet to koleso dát do kupy, ne? Do pičí. Asi, přeci. Aha. Ne, jo. Prele. No jasný, jo. Tak to koleso já nevím, jak... Nevím, jak to... Nevím, co s tím kolesem. Cože? Jo. Tady už jako... Aha, počkej. Posítíme founem. Oh, fuck.
Co to kurva je? Cože? No ale cože? Matching symbols? No ale oni nemají jako matching symbols. Cože? Cože to? Nechápu. Jak jako? Prostě odstraň dva kameny se stejnýma symbolama. No jo, ale ty symboly jsou tady a ne na těch kamenech. Což jako... The note indicates which stones are connected. Jo, takhle. Jako podle tady toho to mám jako rozesrat, jo. No to jste se úplně zbláznili. Čo, dobrý, takže... Tady ten butr. A... Fuck, a tady ten? Jo, hustý. Dobrý, ty pryč, to se z toho posedu. Tohle je... Tadyhle ten výprc, dobře. A druhé tadyhle, fajn. Dobrý, tu vole, mě to jde. Fajn. Červený vyprcál je tenhle. A ten druhý je hned vedle. Pecka. No teď už to trefíme, ne? Netrefíme. Jak to? Aha. Kývám. What the? Dračí lebec, že by to byl tygl? Přísnej štít. OK. Co je mi do něj jako? Kurva! No, ale jakože, aha. Tady jsou ty hřebíky totiž, jasný. Fajn. Takže... Teďka... Počkej, jo. OK. Ty pičo, to je výprd. No tak jako fajn, a tak máme... Jo, máme jakože... Aha. To víš? Ho? Help us! I dropped my bag nearby. Please, look for it. It has a weapon we can use against the dragon inside. Cože to co? Wow, okay. To je takové, jako budete dojde konečně prdí dracha, než já se tady v tom pohrabu, dobře. Aha, to je kukátko. No dobře. Ty vole, palčák, pičo. No dobrý, tak... Instruction. Jasný, že rozpáříme tadyhle to. A jo, vyšlo, ne? Já potřebuju, aha, tak to nepůjde jako rozpádat jenom tadyhle rozpadovačem, tak to je skvělý. No tak tím pádem, ale...
Ty bíčo. Zapeklité, zapeklité, zapeklité. Velice... Počkej, když se vrátím zpátky? Teď mě totiž tak napadá. Jo, aha, mám sbírat tyhle ty pojebaný píčoviny. Ty vole, to mi ho vyndej. Přitluč kaštel, vole, mě běhat o korkor. Počkej, tak... To je hovnů. Na tuhle věci jako nevěřím úplně. Ty vole, no to je vyprcal. To je dokonce mega vyprcal, já fakt nevím, tak hint. No to dík. Ale jak si, já jako nemám ani jedno tady z toho, takže... jako, nerozumím. Jasný, jo, že potřebuje nůžky, ty vole. Awesome. Čekej, ty říkal, že musím někam upad batohne, ty vole. A není tu ani hovno nikde. Co mám dělat? What? Dobře. To mě teda moc nezahintovalo. Nebo se mám někam vrátit? Já jsem to asi nějak nepochopil, člověče. Tady vole potřebuji ty kožený píčoviny, to je na to koleso. Right. To jsou ty netopíři, to jsem je vyhnal z té jeskyně. Hustý. Takže máme jít sem. No jo, ale... Ale... Co tady jsme platný, ty vole? Jak to, že... Fuck. Dobře, už rozumím. Teď vezmeme ten štít a odhrabeme s ním tady ty hovna. Yes. Easy. Tady má borec. Pick the lock? No ty vole, to víš jo, očkej, mám tady někde spinku. Easy business. Nějaká magická divočárna, dobře. Šroubek. Tady ta kravina. Ups. Butr. Tím pádem si myslím, že vednu vodem jsem tady tím, možná. Jo, aha, mně přišlo, že by to šlo... Tak tohle to není, a to já myslím, že to bude ono, no nic. Tak to je přeci jenom trošku výprc. No jako už k tomu můžu dát sice jehlu, ale... Ale furt nemám ty nůžky, že jo, takže to jste mi moc nepomohli, dík. Pál do piči. Co kdybych na tebe tady vytáhl tohle? Ne jo. Co ještě zkusím začarovat tady tím. Ne jo, tak zkusíme to na toho draka, ale třeba mu to něco udělá. Yeah. Fuck you, asshole. Shut up, bitch. Thank you. Dragons on the cold aren't even the biggest problems we have in Frostwind. The greatest threat is Zul, the ice elemental. The keepers of four worlds combine the energies of their world's hearts to create Zul. He was supposed to protect us from the dragons, but it turned against all the people.
Yellow, we need to get to a warm place to preserve heat. My mammoth can quickly take us to my village, but we need to repair his saddle first. Here, you'll need this. Yeah. Naval. Ježišmarja. Mamutík. Easy, takže teďka... Počkej, já už nemůžu zpátky. Ale podle mě sedíme tím vodem Mikala tam ta blbost. No. Right? Sypíš. Kus hadré, super. A tady ta pičovina, jasný, takže teďka. Už můžem. To koleso. Sprašit tímhle. Sypíš. Hm? Ty vole, normálně. A šlo to do prdele. Ups. No vidá. Find all phoenixes. Tady je 12 phoenixů na tomhle obrázku. Děláte si prdel? Tadyhle jeden. Tadyhle druhý. Jo, on je zamčený. Píčus. Tadyhle další. Tadyhle je klíč. Jo, ale není tady k tomu, jo. Tak to je skvělý. Tadyhle další. A další. Mhm. Další, kolik ještě? 7. Tadyhle. To se nepočítá, když je takhle jako to. Jo, on není celý, já bych mu musel najít, vole, to druhý křídílko a pak by se jako počítal za celýho, jo. To si, vole, zjádej brdel. No počkej, tak... Nůžky, vole. Můžu si nůžky nechat? Nemůžu asi. Já bych je potřeboval totiž. Já bych s nima mohl něco profiknout. Proč to nemůžu nechat, vole? Vy vykundíní. Takhle jsem zmatený a... Byl Fénix, vole. Skovaný. Čůrák. Tenhle je prostě zamknutý a já nemůžu používat svý věci. Dobrý. A ten klíč tam teda prostě nepasuje, jo. Pasuje, vole. Co melete? Vole do pití. Tak. No, a teď už jsem teda trošičku v pasti. Hele, Phoenix. Výborně. Bývají 4 mrzáci. Tadyhle je ten nehotový, to vůbec jako nevidím, kde má... Kde má ten svůj druhý. Jo, počkej. Já to tam vyšiju. A je můj, jo. Tak, ještě 3. Jo, že jo, stříháme listí. Ty vole, to je napínavý! Kurva, píča blesk. No dobrý, tak ještě 2 a teď už teda, ale jako... Teď už jako vysloveně nevidím nic, ty vole. Tak hintík. Vládko. Vytesáme si vlastního Phoenixmana, no tak jo. Hustý. Nicméně... Hele. A vydá. Máme ho. Bereme urputnou lucernu, ať už dělá, co chce. Ješo. No dobrý, takže tím jsme tady asi pobrali úplně všechno. Takže předpokládám, že nic tady z toho by nechtěla tady kočička. No počkej, ale ty nůžky jsem si stejně vzít nemohl. Ty vole, to je výprc.
Tady jsme úplně beznůžkový, vole. Sami do toho můžeme jebnout ten šroubek. Plesk. Jak to myslíš, twisty tin? No tak to tam twistní, ne? Jo, my nemáme šroubovák. Co ty mamutě? Jo, nejdřív potřebujeme spáchat tadyhle to, dobře. Ne, nemám nic, nemám absolutně nic. Ochu, jsem... To se zabavuje. Ale jsem teda, jsem zakyslý toho. Jsem zakyslý toho, tady se nic dělat nikde nedá. Ty košíčku, hleda, že bych po ní hodil tohle. Ty vole, fakt že jo? No tak dobře. Ty vole, kořen zázvoru, v čemu je kurva zázvorovej fucking kořen? Zázvorovej kořen? OK, tady už teda taky nic není, že jo? Nope. Kromě té kraviny a do té nemáme tu věc. Fajn. Takže tím je to asi daný, že jo? Tady prostě nejde udělat nic. Tak, dáme mamutovi kořen. Jméno. Hurry. The heat bridge indicators are already yellow. Dobře, ale já jako se můžu hodit tohle, ale jak si ještě nemám všechny ty ostatní věci, takže brdeli, hint. No a čím to tam mám jako asi knoflíkem? To mě poser. No dobře. Aha. OK. Už to rozumím, kámo! A děvče! Voprc! Plaknem tam tady píčus. Semhle vrazíme tenhle randál. Jip! Tím pádem najdeme nějaký kleště, k tomu nůžkojc, což znamená, že to rozjebem. Easy business. Na podku, ale na podku má je adventure. Pryč. Tak, pěkně fialový sedílko. Krásný. No. Hurry. The heat bridge indicators are all. No tak jedem, nebo co? No tak co s tím mám dělat? Jo, já to musím takhle celý zobrat. What? Doveď mamuta... Doveď mamuta k vlajce, ty vole, a vyhejbej se křížkům. A jak se nám vyhnou křížkům, když jsou dosla všude? To jste se úplně posrali, ne? How many spaces do not move and in which direction? Ale, on se nemůže hýbat asi šikmo, že jo, vole? Takže jak má asi obejít překážku, vole, když je tady takhle zapíčený mezi dvěma křížema? To jste se úplně zesrali. Co je tohle? Pane bože. A jak jako... já tady jako nevidím, že by tu jako byly nějaký šipky na šikmo, jako... Jo takhle! Chápu. Ty vole, už rozumím. Ale ty vole, to bude oprc, takže takhle. Já on to prostě přeskočí, když mu mám o dvě. Aha, už to chápu. Dobrý, takže o jednu sem. O jednu dolů. O dvě tam. O jednu tam. A o jednu nahoru. Masra.
Děláte si brdel? Jako vážně? Aha, jo, rozumím. Výprd. Mamutí voser. I protected your lives 4 years. Now it's time to pay off your debt with your world's energy. My own hands enclosed my beloved Astrid into ice, but I'll gather all the energies to melt it and free her. Zase na mě něco spadlo, ty vole, proč? Nebo co jsem já? To nejsem já? Asi ne. Fajn. Výborně. Dobře. Berem pečovi. Nevím, k čemu to je, whatever. Dobře, tak takový klíč rozhodně nemáme. Co je za výprc, tyhle? Pečo, to je za výprc. Jo. Co to jako... Třeba si převrhnul kož s jabkama, k čemu to bylo? Fuck. Ale co tady jsem jako platnej, teď? Aha. Okej. Okay. Nějaká vycatice. Pilec! Přeříznem tady prkejška na typce. Easy boy, easy business. Pustý. Thank goodness Devon is alive. We must get her to my house. Her heat bridge indicator is red. So she needs to get somewhere warm, fast. Tak utíkejte. Jo, tak klíč dáme k těm vratům. Easy. Se nedá nic obrat. Dobře. K čemu jsou teda tyhle ty věci? Vůbec nerozumím. Cože? Jo, já si takhle jako tady můžu postupně odemykat divné věci, jako které jsou úplně k prdu, ale... To víš? Tak to je skvělý. To je tak k hovnu, že víc už k hovnu to být nemůže. No dobře, no. Co prosím? Cože? Výbor to change its position to mýho? Dýmínkýho? Cože? Co jsi myslel, no? Ale jak to teda jakože... jak jako, jakože, cože?
jak jako, jako tam jako... To jsem úplně nepochopil tady to člověče. Ten green... No ale jak mám jako poznat, kde to má být? Cože? Jakože... Jakože ho? What? To nějak asi úplně neponímám, člověče. Change its position, no. Fit in the lock, ale jak má jako fit in the lock? Teď to je úplně blbost. To jsem vůbec nepochopil, jak jsem říkal. Ale jsem rád, že to jde skipnout teda. To se vůbec nepochopil. I'll keep an eye on Devona. Please. Bereme pidlo. Aha. Jasně. Pečo. Ah, hráček. Alright. No, ale... Legal extract is obtained from Dragon's Ring Range. Well. Cože? Je to horký, jo? Aha, dobře. OK. Jo, to bude ještě výprc. Jo, takže potřebuji rozbydlený zázvor. Extrakt z dračí šupiny a tu blbou modrou kytku, což to je určitě nic takového nemám. To je vůbec. Vůbec. Naprosto vůbec. Kus měsíčního kamene, alright. To se nezdá být k ničemu dobrý. Co mám dělat? Fucking hell. No jo, ale... Cože? Evidentně, počkej, cože? Možná lepidlo? Jo, lepidlo to druhý. Nějaká divná věc. Možná tohle? Ne. No tohle? Ne. Dobře, tak dobře. No jasně, ale tak už se tam jako můžu přidat? Jo. Takže tam dáme tuto. A ty ostatní věci jako prostě jako nemám, ani náhodou, takže... Takže zase naschodanou, no. Já kdy tady nemůžu nic... Počkej, aha. Jasně. Takže máme ten šupinéros. Bude to tady i nakreslený, ne, ty vole, já jsem píča. Jsem mají péča. Co nepatří? No. To jsem mají. Ne, jo. Já by... Ne, jo. Tak proč tam mi dodá tohle?
Okay, whatever. Tak, tady je ta šupina. Zbývá teda, co to bylo? Jo, ta kytka. A ta kytka... Neroste tady nikde? Máme tady nějakou? Aha. Hustý. To je všechno? Aha, jo, takhle. Jo, hustý. Tak to jo. Tak to je výprc. Jak tak ho? Aha, jo. Šťourátko. Aha. Kudelka. Co je tohle? To nevím, co je už. To je trošku problém. Jo, nasekat tady do pána, dobře. Ok, už chápu. Jo. Takže to dáme semhle, jo. No a jak ho mám asi jako... To je ten Dragon Scale Extreme. No já prostě nevím, jak to mám jako. Jo, takhle. Aha. Ale ne. Magický prstenec. A teď dvě tadyhle ty chujoviny, jo. Jo. A to jako... To jako... No jasný, to já vím, že potřebujeme pár kapek, vole, ale kde najdu tu pičovinu? Já si tam asi podat. Jo, aha, takhle. Už rozumím. Tak jo. Já jsem úplně blbý, horší. Normálně je to nějak úplně nechápu. Aha. Jo. Ještě máme tu jednu mrtku. Aha, a teď? Semhle, ne? Což je? Prčo? Co se to tady děje za úplně absurdy? Zipák, ty vole, zipák nevidím. Magnet vidím. Jo. Tak. Teď magnetem vytáhnem ten zipák asi od někud, jo? Se pokládám. Teď jako, co tady s tím mám zažehnout? Já tady z toho jsem úplně zmatený. Hele. Zažehneme dračí šupinu. Tím pádem máme... Tady ten randál. A teď co s tím máme dělat? Máme to dát tý babovce? No, to tam do ní nateklo. She'll be all right, but it's better for her to stay in the village. As the village leader and heat hunter, I consider it my duty to go to Frostwind's heart with you.
Ugly boy. We must hurry, but the mammoths are too slow. We should get help from the icy griffins. Griffins can be very unpredictable, so you should befriend them first. Go to the Tower of Griffins. I'll stay here with Devona. Take this with you. Aha. All right, takže nic jiného tu nikde není. No počkej, ale tady to jsme ještě neodevřeli přeci taky. Kde jsem to viděl toho draka? Nebo tohle do toho grifa? Tamhle. Ježiši, dědek. Oh, a visitor. I'm Kupo, a local trader, but my shop's ruined now. I'm sure there's still a chance to restore it. I left my set of tools in the Tower of Griffins. Yeah. Jo, tam já zrovna jdu, víš. Tak, jdem. Vrs. Wow. Dobře. To se zabavuje. Jo. Tady to chci najít dva krystálky, klasicky. Ty vajca. Já potřeba, v brejlích se na ně musím kouknout, protože jinak mi vypálí vzorničníky. Tak to jo. Jaký mám asi na tůnit? Tímhle, že jo? Hodímhle. Ne? Tak čím se tůnějí ty vole harfičky? Ale šutr. To prdele. No. Frozen items. No, tak je zahřejem tadyhle v kotlíku, ne? Ne, to není dobrý nápad, dobře. Boha, já nevím. Jasně, dobře. Nicméně byste nepochopili, že vůbec nevím, co mám tady s tím udělat. No jo, ale jaký mám jako natunit? To tady nepíčou. To tady prostě vůbec nepíčou. To vrazil tady tu pičovinu a to bylo. Tak hintínek. Takhle. Aha, já myslím, že to je nějaká malá vidlička a oni jsou to vidle jako kráva. No tak. Ty vole, šiva, já se z toho zmatený, vole. Proč bych to jako nemohl tady nad tím rozehřát? Proč ne? V čem je jako problém? Máme část mamutího randálu. Nevím. Aha, co tohle? Griffini rádi hrajou na harp. Na harfu, fakt jo. No jasný, ale ta harfa není naladěná, takže voprc. Že ano. Samozřejmě. Jo, aha. A vyjde, hele. Slepíme ty vole. Hovězá. Amen.
jednoho malého grifoníka. Ku špagátu. Alright. Ku špagátu chybí tady, že jo? Tak. Poval. Do prdele. Numbers of dot are next to each other. Cože? Certain dot and act on them. Jo, přesklady je tak, aby byly vždycky vedle sebe ty se stejným počtem teček, ty vole. To mě pozer! To je na celý večír, ty vole. Skip. Jo, na to nervy, sorry. Tak. Dáme, nice. To je všechno? Nic víc tam nebylo? Všem různý divný věci? No to jsem si moc nepomohl. Ale ne, ale ti seru. No ale jak mám? Já nechci ten blbý papír. Tak. Tak. Nedá se s tím něco dělat? Co? Já s tím nemůžu nic. S tím teda tak je. Fuck. Ne, on chtěl něco jiného, já jsem zapomněl co. Ty umíš dělat divné věci, já to bych zapomněl, děvče. Projekt Zool? Zool, motherfucker! Yeah, I don't care. Nic víc tam není? Nic víc tam není, tohle neodevřem? Neodevřem. Co teď? Počkej, myslíš jakože... Aha! Kouzelný zrcátko? Jasně, ale... Oh! Aha! Chápu. Už tomu rozumím. Takže teď... Ne, počkej, kde to chyběly ty oči? Tady. Yep. Větrák? Jo. Divný hejblátko. Alright. Nedá se to použít tady? Aha. Tak, když odejdu a vrátím se, Griffin by měl hrát, right? No, ale nehraje, protože je to píčus. Dobře. Co to neprdelí? Hej, tohle je tvoje, ne? Thank you. Please, can you help me restore my shop? If you do,
I'll tell you something interesting about Zul and give you a reward. Yeah, sure. Astrid and her beloved father lived happily in a Frostwind village for many years. Then, one day, a dragon killed Varg along with other village defenders. Defenders? Takže štíty? Astrid vowed she would stop the war with dragons. Jedna srdce, druhý srdce, she created an třetí srdce. Něco polepíme, to polepíme. Jo. Wizards from other worlds helped Astrid by donating parts of their world's hearts for Zul. Jeden dráček, druhý dráček, třetí dráček. However, Zul was a weapon. Even though he contained a part of Varg's heart, everyone assumed he didn't have any feelings, just pure cold power. Jakože znamení chladu, jo? Tak to půjčí pak to třetí nevidím, no tadyhle. To víš? Here. Take this to open the chest outside. Take anything you want as a token of my thanks. Sure. Nic, jo. Kurva, co je za tohle? No a máme druhého grifiňátka. Počkej. No, jsem si říkal, že to půjde ukrást. No dobře, ale... Co teď, ty vole? Semhle? Pustí. No, co s tím? Jo. Cože? Dobře, takže jako první je tohle, ne? Ne? Tak jsem to špatně pochopil? Jo, takhle, dvojka. Zpátky tohle. Pak tohle. A tohle. Zaplať prdel za to. Looks like you've made friends with the Griffins. We can saddle up now. I charged our heat bridges with plenty of energy. I used to protect people from dragons, but now I see I'm just like them. People tamed dragons and quickly took their help for granted. The dragon's pride wouldn't let them accept such ingratitude, and they refused to aid humans any longer. They wanted to be helpful, but people only saw them as tools and weapons. Now you all consider me a weapon too. None of you thought I could love, but my heart proves otherwise. I'll destroy all the worlds for my love. I can't waste my time. My beloved's life is at stake. I'll leave you to this dragon.
že někdo neudělá nějakou scifárnu, tyhle, v tomhle štajlu. Se pobavil. No dobře, no. Jakože... No tím pádem, ale... Aha. No hele, jsme na konci. Máme nějaký řetězce. Kus meče, výborně. Vo tady vysí, tady ten idiot. Já potřebuji karabinku sehnat. Tak tady budeš muset ještě chvilku vyset, týpku. Beru šutry. Fucking hell. Berem draka. Co, však už si tady něco koupíme, ne? Wow. Yeah. Úplně bejvák. Wow, nemám na to. No dobře, no. Čekaj, kolik máme? 3, jo? Jo, máme sem ptáka, ale možná. Děsivý. A tak aspoň se toho zbavím, tyhle, k čemu je to dobrý prostě? K ničemu, jako dobrý. A teď mám jeden, a jo, tak jakože 12, jakože dohromady nalezených, nebo jak, tyhle, co to? Okej. Okay. Dobře. Sbírka motýlů, doslova. Chápu, a já rozumím. Už tomu rozumím. Úplně zbytečný, ale fajn. Co tohle? Neměli jsme nějaký točítko tady, co? Ne? Aha. A na koleso. A jdeme. Jesus. Patuškář. Šroubek, ty vole, skvělý. Jo, dobře. Karabinet, super, takže žup. Tak. Srandistu vytáhnem. Thank you. This will magic deprive the dragon of its ability to breathe fire. If we free the dragon, we'll prove that we have good intentions. Maybe then he'll return the favor. Ah, it appears that I've heard. Víš to? Fine. Cool. Alright. Huh? Čeho mi to je, ty vole? Aha. Co jsme si jako pomohli, ale... Funning. Aha, jo, takhle. To rozfoukáme. Chápu. On byl zamrzlý, chudinka, nebo co? Incredible graphics. Take
my bridge. I'm used to the cold, and I can survive some time before Frostwind dies completely. Yeah. The warmth of our village will only be enough for one day. Please, stop Zul and save Frostwind. Otherwise, we'll all die. Teleport to the Woodheart world and warn their leader about Zul. I'm honored to have met such a brave seeker. Good luck. What? Si děláš prdel. Boha jeho. Who are you, stranger? And what brings you to our flourishing land? You're a seeker. I'm Fravel, Woodheart's oldest treant. I'm sorry I didn't recognize you. Seekers don't often visit our world. I tried to stop Zul. His obsession with bringing his beloved Astrid back to life has driven him mad. He no longer cares for our worlds. Please, find Leila. She's the gardener to take care of. Once she removes the ice from my body, I can get you to the center of this world. Skutečně. To se zabavuje, ať je to, co chce. Oh. Je, dobře. Cože? Aha, skvělý. Something sharp. Nemáme something sharp. Máme kus kartku. Nasraného škorpiona. Počkej. A co s ním jako? Cover it? Jak ho umlátit jedním řetězem, ty vole. No, kaj ti to vytáhni. To víš? Úterek. Tady máme čím posekat jí. No, přesně. Sítko. Cool. What the? Easy business. Nevím, co je. Jo, tak tohle asi ne. Hvězdičky. Nemám žádný rukavice, čověče. Fucky ty fuck, ty vole, už tady staro málo. Si zavrzej. Si... Oh, fuck. Jo, tak už rozumím.
Ale to nejde. Jo, počkej, aha, chápu. Špatně jsem tomu porozuměl. Výborně. Ty piče, tady to vypadá jak u šmoulů vle o Vánocích. Kurva. Je, hadice. Dobře, nestekej se, hadice, jo? To bude dobrý. OK, tady... A jo, a ještě bychom potřebovali ten držák, což nemáme, že jo? No jasně. Jo, a čím to z toho jako, no ničím, ty vole, podle mě. Jo, ale nemám to tam, čím zatloutkám. No. Masivní výprc. To všech taků máme nějak hafle. No už tady. Whatever. Pičo, hele. Ne, ani tohle ne. Leo. Žába. Pál do piči. Hustý. Fláněru. Jo. Nemám čím jiným to tady vykopat asi. Hustý. Old school washing machine. Prostě jenom miska. Fuck, a to je zase všechno? Nevím, co mám dělat. Teď ho cuď, vážně? A teď tady už... Jo, vidíš. No jo, ale... To je mi jako co platný tady. Jo, ten škorpion, no a jo takhle. No teď já bych ho překlopil toho škorpiona, tady tím a blbý pičí. Nebo ho umlátím tady tím, nebo ho rozsekám tady tím. Kurva, prdel. Nebo ho mám dát jako úplně do sklenice. No to nejde, vole. No ale teď já tu nemám nic, co bych tu mohl jako... No nemám. No nemám, vole. Nemám prostě nic, čím by to šlo jako vypíčit. Porle. Teď jsem tady trošku ztracený. To fajn. Jo, aha. Já myslím, že to je nějaká ptačí budka, bez díry, což mi vlastně nedošlo, že je píčově. No to bylo všechno? Já teď mám kamen. Co s kamenem? Jo, už vím, zatlouc tady to píčovým, že jo. Tak, jdeme hore, háj.
Tak, a máme dvojitý ptáky, ty vole. A ještě k tomu pojebaný struhadlo, ty vole. Pečo, co s ptákama? Aha. No? No fuck, tady už se děje nějaký fight. It's fun seeing pampered pickers trying to confront me. Huh? Lord Mrazimrt. Ježíš Maria. Aha. Ty vole, začala hrát nějaká super akční hudba. Jsem zděšen. Jsem zděšen. Aha, tady chybí nějaká pejča. Jo, že to bolí pazura, ty vole. Počkej, já si to tady trošku přeskupím, vole. A nahodím levoruční výprt. Tady ještě to půjde. Easy business, ale... Co ty dívko? Strong smell? Já si nemám tady úplně žádný smrady. Cože? Jo, jak udělat česnekový driák? No a kde máme česnek, vole? Jako OK, ale... A ještě co? Jo, takhle. Já musím jako nastruhat tady rovnou, jo. Jo, takhle. Rozumím. No, dobře. No. No. Počkej. Já vím, ale ještě tu houbu musíme někde najít. To se zabavuje. A houbu? Houbu jsem tu teda nikde neviděl asi. Vidíš? Co to je? Já tady budu muset postavit mostík. Rozumím. Akční muzika přestala, protože už jim došlo, že se tady s tím budu prcat prostě půl hodiny, že jo? Protože vůbec nevím plně. A hele. Tam se můžu jen takhle, jo. Co mám dělat? Jo, fakt jo, ale teď. Co tady s tím jako zmůžu, ale? Something heavy? Jo, takhle. Už rozumím. Aha. Prkej škola, viď? To je důležitý. Výborně. Tak, a jsme zase, kde jsme byli, že? Easy, tak to jo. To mě napadlo. Dobře, stejný knížky najdem snadno, že jo?
Jak mám vědět, jestli tady to je král? Ne, tam je, už ji vidím. Easy. Ne, ještě jedna. Ty vole. Tu. Krá, ty seš ty svině. No to prostě není ta samá, že jo? Takhle to má, prostě vypadá jinak. What? Huh? Jo, aha. Jsem idiot. Potions? Mám tam potiony. Klíčo píč. Klíčo píč. Máme klíčo píč. A teď kde to bylo zamčený, ten klíčo píční... klíčo píč. Fucking hell. Zpátky, že jo? Nebo ne? Fuck. Já nevím už zase. Cože? No jako sem sice můžu dát tohle. Ale nemám furt tu debilní houbu k tomu ještě, takže... Jako můžu sem dát i tohle. Ale furt nemám tu debilní houbu, takže výprc. Že to by bylo úplně, ale úplně k hovnu. To je to háďátko furt. Šutérky. Od čeho byl ten klíč, ty vole? Tady? Nope. Nebo že by tady? No tady je zase ten debilní škorpion, pro změnu. Vyprcanej. Já nevím. Tenhle jo. No tak dík, ale já tu nic zamčenýho jako úplně nevidím. Jo, to ještě nemůžu, až budu mít všechny. Peča. Jo, tady, já jsem idiot. Tak, a... Tudíž... Ne, to nechce se ti. Cože? A čím to mám jako... Boha! Jo, tady ještě tyhle, já nevím co mám dělat prostě. Jsem ve výprasu. Co bych furt měl dělat tady, ty vole? Ty tady nic není. Jo, počkej, já už vím. Tady to chtěl rukavit. Jo. Tak to jsem hned moudrý. Chci mi říct, že jednou tady z těch věcí jako můžu. Můžu. Pustí. Dobře, no. A máme i tu debilní houbu. Výpras. Přísná knížka. OK. Takže tam můžeme zbudit tu buchtu. Hej, kočko. Thank you. I'm Layla, a picker.
I was rushing to Fravel to save him from Zul. All pickers take care of the magnificent treants and protect them from danger. There's still time to heal Fravel from Zul's icy touch. The magic of warming butterflies can help. Once Fravel's healed, he'll quickly take you to the Millenary Tree, the heart of the Woodheart world. The only way to save our world from freezing is to stop Zul from depleting the tree's energy. Here, take this as a token of my thanks. I'll go to Fravel and wait for you there. Začíná už to být nějaký fakt jako přepálený. Tyvo, to už je doslova tak dlouhý, že to vůbec nemám kam dát. Takže to je všechno zatím. No, tak. Proč už?